Domácí zvířata. Pes. Pes. Kočka. Kočka. Králík. Králík. Křeček. Křeček. Rybičky. Rybičky. Ježek. Ježek. Ještěrka. Ještěrka. Papoušek. Papoušek. Myš. Myš. Fredka. Fredka. Morče. Morče. Želva. Želva. Žába. Žába. Hlemíšť. Hlemíšť. Had. Had. Pavouk. Pavouk. Následuje opakování. Domácí zvířata. Pes. Pes. Kočka. Kočka. Králík. Králík. Křeček. Křeček. Rybičky. Rybičky. Ježek. Ježek. Ještěrka. Ještěrka. Papoušek. Papoušek. Myš. Myš. Fredka. Fredka. Morče. Morče. Želva. Želva. Žába. Žába.
Hlemíšť. Hlemíšť. Had. Had. Pavouk. Pavouk.